Říkám z rohu. Válej rovně po stěně a pojedeme z rohu. Ten modrý křížkový oksírek. Tak, pobízej, mlejtko dolů, pěkně. Z rohu je jediná varianta. Bezvadný, krása. Jedem do rohu. Přes celý oblouček nech přiložený lejtko a pořád se s ní houpej. Když bude ubírat, tak trošku zesil holeň a pořád jeď k tomu. Tak. Žádný tahání. Vidně, ať skočí zdál trochu. Lejtko, lejtko. Vodorovně špičku. Nevadí, nevadí. To poslední zrychlení nechcem. Pobízej v obloučku a před skokem jenom přidrži. Teď pobízím, teď pobízím. Ruku dolů. Tak. Celý oblouček je na kontrolu. Poprvé. Kontroluji ten sval. Dívejte do zatáčky kolma. Jenom pohrát a vytáhnout na vnější oblok. Dolej, delší sval. Tak, dívat se už doprava na kolmáček, tohle je bezvadný. Bezvadný, do rohu. Neřeš přeskok zatím, neřeš přeskok. Jenom se soustřeď na zatáčku. A jedeme vnitřním obloukem po čáře, ruka dopředu, výborně, na sebe trošku, na sebe a pravý koleno. Nevadí, jedeme dál, teď jdeš ty kavaletky na zemi 3. Přesto jenom před svála. Pohrát, nepustit tolik, nepustit pata dolů, výborně, pata dolů a kontrolovat svál a jenom zelenou. Nevadí. Netláč. Tak, pochválíme. A do kroku. Tady ti vypadne ze svalu a jsi takhle blízko na to. Posadit. Ty kavalety na zemi. Pata dolů. Pohrát sednout. Tak vpředu. Bezva, bílej křížek a obster doprava. Kratší otěže. Ramena nech vzadu, nezatlač. Na sebe. Paráda, zelená kavaleta. Trošku to uklidni, nehoupej se v sedle tolik. Nerajtuj, pata dolů. Přidrž. Tady nenech udělá. Zaber zpátky. A oktírek a kolba. Na sebe. Tak a na kroužek, dojezdi to.
kousek, dobrý. Jenom tady přes tu zelenou. Když cítíš, že ti zabírá, tak musíš přidržet a nenechat jí tolik rozsutíka. Ruka je vepředu, malinko kratší lotě. Pata dolů, bička je vodorovně. Přes tu zelenou se zhoupnu, nedotahám tu zelenou, jo. Rovně. Jo, pojď do ní. 1, 2, 3, bezvadný, uklidni to trošku, 1, 4, 3 a pokračuješ na oktýrech. Poslední, pravý rameno dozadu. Bezvadný, dozadu, věď si a dlouho po stěně. Nerajtu, na sebe. Zelená kavaletka. Na sebe do rohu. Pata dolů. A brrr. Tak, paráda na kroužek. Tak, pochválíme. Jdeš to na oster, jo? Tady jo. Tak, jednou pěkně pojede. Na tu chvíli nerajtuj, nehoupej si, výborně, dívej se doprava. Není problém. A pochválíme. Super hodná, trošku měla problém s tím vyměnit nohy. A ty tady v této klidnej nájezd. Nevadí, na sebe. Tak, kuka dopředu. Nezlá. A klid. Do průzku a do kroku. No, takhle to jde. Musíte to začít dřív reagovat. Dopadnu. A na sebe trošku. Tak, upálíme. Krásně jsi to vydržela k tomu skoku, když tě vezla. Dobrý. Pohálej, to stačí. Nekusej teď, jo, jenom krokovat.